Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším videem ze hry City Skylines. Ptačí pohled na město. Město se trošku rozrůstá, jaký výrazně odlišený ty čtvrti tady. Já jsem tady trošku prodloužil ten zemědělskou oblast, protože tady je hodně místa pro to zemědělství. Ty suroviny tady jsou, tady moc ne, ale tady už to bude, tady to bude hůdně. Napojil jsem to tady, a to jsme měli minule tady na tohle, na tu dálnici, což jak jsem očekával, tak to je velmi špatné. Teď to není ani tak ukázaný, ale tady tahle je docela, ta byla rudá, úplně totál. A tohle snad taky trochu víc, ale jako dobrý, no, ono tady zatím toho moc tolik nejezdí, no. Tady je to takový horší asi, ta doprava, tenhle kruháč je tedy jasný, ten jsem si vždycky myslel, že bude příšerný, a tenhle stále je velmi... ta doprava tady je velmi, velmi, velmi stále velmi špatná. Ono to bude pak, no špatná, ještě to jde, ono to bude pak upravit. Až půjde do tuhýho, tak já to upravím, aby to nejezdili. Překvapivě tohle je docela hrozný. To jsem ještě neměl tyhle, já jsem se stáhl v tom módu. Tady jsou tyhle, tyhle silnice, tyhle čtyř, já je mám tady. Tyhle, mám rád, tyhle jsou super. Jsou, já nevím, přijde jedny z nejlepších. Takže... Je to velký jak klasická. V podstatě. Jako, no, je to velký jak klasická. Ten chodník je tam menší, není tam žádnej... Není tam žádná tráva, teda žádný stromy, nic, ale... Jo. Je to super. Tady plánu, protože samozřejmě opět problém, klasika. Zemědělství žere spoustu, celkově asi průmysl, že to není jenom zemědělství, vlastně celkově průmysl vyžere spoustu jakoby méně vzdělaných zaměstnanců, no ale on je to problém, totiž kvůli té vysoké škole mně přijde, že to dělá ta univerzita, že když si, tady máme, tady, jakmile si do města dáte univerzitu a vy potřebujete, že jo, protože základní škola je v pohodě, ta pobere nějakých 300 studentů, nebo kolik to je, jo. Tak když si dáte jednu na nějakých, já nevím, x tisíc obyvatel, tak ono jich zase tolik vzdělaných pak nebude, že jo. To samý pak postupně to můžete škálovat. Kdežto třeba, pak střední škola, to je podobný. Tady mám tu staženou ten mod, to je 600 obyvatel, 600 studentů, tak to je docela v pohodě. Oproti té klasické střední škole, mám tady, má 1000, jo, tak to je rozdíl trošku, ale ta vysoká škola nebo ta univerzita, to je 4500 studentů, znamená každý tam leze v podstatě, nebo ta hra má nějaký určitě nastavený parametry procentuálně, kdo z těch studentů půjde na tu školu a kdo ne, ale prostě přijde mi, že každý tam leze a všichni pak musí být strašně jako vysokoškolsky vzdělaný. No, to odpovídá realitě, že jo? Kolikrát jako máte vysokoškolsky vzdělaný, jo? Někoho, kdo ani bejt nemusí. A pak prostě nemáte ty méně vzdělané, ty dělníky, který potřebujete, to jádro pracovních sil. A to je docela blbý, no. A pak ten průmysl zkomírá, takže pak já nevím, já to dělám, nevím, jak to děláte vy, to mi když tak napište do komentářů, jestli s tím máte taky zkušenosti takhle, jak to řešíte. Já to většinou řeším potom jako nějakou čtvrtí, která, oni jsou tady zákazy toho studia, že jo, ale to je takový, to mi přijde takový neúčinný úplně. Já to řeším potom čtvrtí, která je prostě z dosahu toho školství, aby mi to, byl takový stromek nějaký. Tohle, okay, to je doslova stromek, vypadá docela zajímavě, aby mi ty lidi tam prostě nechodili, no. Tak nevím, jestli se to dá dělat ještě třeba nějak efektivněji, nebo to je ten zákaz toho studia, to je, já nevím, to je, mně to přijde takový neefektivní.
A hlavně oni u toho zákazu píšou, že schools out, že nepůjdou studovat na univerzitu. To je hezký. Já ale potřebuji, aby nešli studovat na vůbec jako. Já potřebuji, aby tohle číslo se zvedlo. Tohle, jo, tohle je moc vysoký. To je šílený, ty univerzity. A zase na druhou stranu, počkejte, když se podíváme na kancly. Kancly jsou dobře obsazený. Co kdybychom to zavedli? Schools out. Prostě nechoďte do školy. A ono možná ani těch 500 lidí, 600 lidí, co je teďka na školách, nepůjde na školy. Já myslím, že já jsem to zavedl, co jsem zavedl tady. Tady jsem zdražil... kam to dáme? Dáme to sem. Protože jsou blíž, tak možná budou mít větší tendenci. Nebo tady to rozhodně zavedeme. Schools out zde. Vy nechoďte do školy. A tady to zavedeme. Kurňa, to je takový, ale... Ne, tady necháme to tady. Necháme to tady, tyhle ty školy. Tohle to bude schools out. Jak to tady je s hlukem? Na to se občas koukám, na ten hluk. Jo, jak se tady produkuje ten hluk. Možná tady dáme obchody velký. Zase na druhou stranu, k čemu tady budou velký obchody, že? Tak tady zkusíme dát třeba malý obchody. A... tady dáme kanceláře. Budou se tady lidi dojíždět do těch kanclů. Bude zvláštní, okej. Tak zkusíme takhle, uvidíme, co z toho vznikne. No, to tady rozšiřujeme. Hele, tohle to je co? Že nemají not operating, nemají materiál, nemají obilí, jo? Nemají crops, aby mohli živit. Tohle je plný. Odvezte to, je to nastavený na empty. Odvezte to. Proč? Proč to nefunguje? Mně to funguje jinak, než si myslím. Nevím. Nemám tucha. Tady máme tu fabriku, ta nám tvoří pastries. Pečivovitý výrobky. Tak. Tady pak uděláme normálně jako čtvrť, normálně baráčky, malý domky. By mohla být kolem toho. A tady jsem udělal tuhle tu věc. Kurňa, tady se nám to nějak... Ulala. Nestíhají se zapojovat do... OK, do odbočovacího pruhu. Tam pak... Což ro... A my vždycky jdou v takových jako... V takových... návalech, jakože chvilku nic a pak bum, tam 30 aut a pak zase nic a pak 30 aut a pak zase nic a pak Tak, tady jsem udělal tohle, já jsem v celou dobu chtěl postavit něco novýho. Nějaký nový tohle ty nadjezdy, podjezdy a tyhle ty nesmysly, koukám, tady mu to nějak nevyšlo. Tohle je docela pěkný, to se mi líbí. Je fajn. Máte tady napojení na tu dálnici a je tady ten podjezd. Takový tunel, tady to vede sem. Tady jsem udělal takovýhle kruháč. No, vypadá to velmi všelijak, ale hele, já chci využít co nejvíc věcí z asetů, co mám. Ať už jsou sebedivnější, sebehorší, nebo dávají sebe menší smysl. Je mi to šumák, já tam chci nasázet někam do toho města a zkusit to použít to. Uvidíme. Jako, tady dal pak křižovatka, jo. Kruháč a boom, křižovatka. No a tady jsem započal stavbu parku, hele. Tady započneme stavbu parku nějaký, jo. Já jsem tohle ještě nikdy nedělal. Co to je, počkej, amusement park to byl? To nebyl amusement park, nebo zoo? Ne, zoo si taky postavíme, helejte se. Park Mangate, to je park? Other parks? To není amusement park. To je tohle, city park. Já, už blbnu. Zoo si taky postavíme. Když už teďka nehraju Planet Zoo, který bychom se mohli někdy vrátit, když by byl zájem, to by nebylo špatný. Ideálně na tenhle formát, nebo na ten streamovací formát, kdy 3 hodiny na streamu budu si hrát s jedním výběhem a pak to.
pak natočím nějaký video. Ale... Jak to udělám? Co tady ještě můžeme stavit? To já nevím. To jsem nedělal. Já jsem tady postavil, co to je? Small park, main gate. Park, side gate. Tak já jsem tady udělal takovýhle nějaký jako... uděláme park, side gate. Dáme dva side gatey takhle. Dvě brány postraní. Co je tohle z toho? Park cafe. OK, to se bude hodit. Park restrooms. OK. Já jsem tam dal tohle, co? Trampolín park, no to je paráda. Climbing frame, tady by mohly být za začátku nějaký aktivity pro prcky. A by se jich rodiče mohli zbavit a mohli jít dál někam si užívat volnosti. Park by mohl hlavní být tady třeba ve prostřed. Počkejte, uděláme jak cesty. Uděláme cestu takhle. Ale já nechci, aby to bylo úplně jako nějaký... strašně jako geometricky čtvercový a... aby to taky nějakým způsobem vypadalo trošku přirozeně ten park. Co je tohle z toho? Spoj? Uvidíme. Nějak to tady napojíme. Co si možná mohl vypnout toggle, aby se mi to nenapojovalo. Aby vznikaly nějaký přirozenější. Ale zkusíme to teďka na závěr. Schválně. Jak to bude probíhat, to bude taková větší svoboda. No, to je... Sice to napojování je super, zvlášť když chcete udělat nějaký, můžeme napojit, tady taková křižovatka. Zvlášť když chcete vytvořit nějaký, řekněme, symetrický tvar. Ale v našem případě teďka já jsem chtěl co nejmíň symetrický. Tak a teď otázka, jak sem naházíme všechny ty věci. Dobrá, to tady máme. Co jsme tam chtěli dát? Ještě ty restrooms, záchody někam. Záchody, můžeme dát tady po trampolíně, tam ty děcka vytrampolínujou a všechno se to uvolní a bude to chtít jít ven. Chessboard, tohle to je park placa, můžeme dát sem napojit, tohle by tady vadí úplně, jako větší okno udělat nemohli, proč to je tak obrovský, teď tady nejsou žádné informace, proč, okay, fuck, ach jo, tak a pak to všechno zkrášlíme kolem toho, tady by měla být kavárna, že jo, park kafe, to můžeme udělat vedle toho parku nějak. To napojit sem nemůžeme, kurník. Tak naproti parku. Tady podél takhle cesty, park kafe. Pak tu máme chess. Ten je velký. Ten se docela hodí se. Těsně. Je tu ještě něco velkého? Ne, to už jsou propy, asety. Tady máme nějaký gazebo. Bych tam mohl dělat cestu k tomu, že jo? To by šlo. Moc věcí tu není teda ve výsledku. Park info booth. Skvělé, ale to by mělo být na začátku, že? Tak, park info booth zde. No a ten chess... Park zde takhle. Krásný. Gazebo. Vytvoří to cestu si k tomu samo. Vytvoří si to velký prd. Můžu to přesunout?
kurník, kam to dáme, ale... Tak to dáme k tomu vyloženě asi, úplně takhle napojíme teda. Kde to bylo? Ne, vedle, tady. Tak, tady máme ještě tohle, to můžeme dát třeba sem. Jsem to chtěl dát víc doprostřed třeba. A připojit k tomu tu cestu. My máme tady nějakou prašnou cestu. Ještě tady jsou stromky, dekorace, no prčic. To jsem tady chtěl dát. Tak. No, to je úžasný. Počkejte, no tak já to budu muset upgradeovat, ale... Oh no, to se nedá upgradeovat? Aj. Oh no. Co to on z toho? Pedestrian roads, ok. Tady to asi nebude co v rámci tohohle třeba. Ok, tak to jsem pěkně zeslonil teda. Je skoro jako s konit, ale mnohem, mnohem víc. Oh, wait. Ok, ano. Já chci podél těch cest prostě ty stromečky. Se nedá svítit, ale... Budeme to muset znovu to? Tady třeba nemusí být klidně. Já to zapauzuju pro jistotu, protože... Počkej, máme to vypnuté? Máme to vypnuté. Tak, tak, třeba. Napojilo se to? Nenapojilo, to nevadí, napojíme to znova. Já jako ty stromečky tam teoreticky můžu udělat potom, že jo? Samostatně, ale... Se mi nechce. To vše mi rozhodně nechce teda. Už to mám odpauzovaný zase. Tak. No a takhle člověk si s tím pohrává, no. Kurň, já vždycky strávím nejvíc času stejně tímhle s tím obyčejným zdobením. Nejhorší je teďka nad tím přemýšlím vždycky jako, jaký zvolit název pro to video na ten náhled. A já už teďka si uvědomuju, že už jsem měl název park. Jsem si měl nechat. Nebo parky dokonce. A přitom v tom videu ani o parky nějak nešlo, myslím, že. Ale to máte tak vždycky, no. Když jste si všimli třeba, když koukáte na nějaký YouTube video, a spíš větších YouTuberů, že kolikrát ty videa, názvy těch videí mají dost často pramálo společného s tím, o co ve výsledku v tom videu jde. Tak to byl tady teďka i takový můj případ. Ach jo. Tak. Tady chybí ještě tohle, ne? Určitě. Si pište. Já vždycky klikám na ty cesty. Ty už tam byly nějaký lidi, ale... Tak, a tohle ještě... Tohle už necháme bejt. Tak.
No, ale hned to vypadá trošku líp, dobrá. Máme tu ještě něco takového zajímavého, co bychom tam mohli dát. Hele, máme tu nějaký ploty. Ploty bychom tam mohli dát. Jo, oni to jsou tyhle ty malovaný, kreslený, táhnoucí se ploty. Kudy kam? Třeba tady? To vypadá, že tam byl nějaký plot, ale není. Jo, to je takovejhle plot až. Ulala. To je docela pěkný ty ploty, ty jsou docela fajn. Přemýšlím teda, jestli je udělat kolem takhle. Asi to jo, asi to, hele, uděláme to takhle. Wow, nice. To bude super tohle. A já pak udělám zatím, a to bude pěkná otrava, protože to není součástí tohohle, což je škoda. Já tam pak udělám živý plot, co? Tady by se taky jako ve výsledku hodil nějaký východ, ale... Vzadu, ale asi ne, no to tady takhle od toho, ohraničíme. To je super, že to jde na ty brány napojit. To je fajn. Tak, máme to zaplocený. Hezké. Parkoviště využívají docela. Ještě by to chtěl, ještě by to sem chtěl dát asi nějaký parkoviště. Hele, já tady mám, co bychom tady udělali jako budovu, parkoviště velký. What the fuck. To je moc velký. Jsem si stáhl nedávno tenhle asset a to je obrovský. Menší tu mám. Nebo tady mám parkoviště takovýhle. Ale to nejsou... To já nevím, jestli to budou využívat, to nejsou vyloženě parkoviště jako... Asi jsou, ale ne. Počkejte, tady mám parkoviště, ale to jsou taky jako klasický parkoviště, jako taky ošklivý ještě ke všemu. Tohle to tady mám, to je jako není to moc hezčí, co si budeme povídat, ale ani nevím, jestli to využívají jako parkoviště. To je otázka, jestli to vůbec budou využívat jako parkoviště. A ještě jsem stahoval, tohle je docela fajn. Ale to zabere místo a nic z toho. Ale můžeme to dát třeba sem takhle jenom jako pro efekt. Ale ještě jsem stahoval nějaký parkoviště. To budou možná ty na konci. To mám tohle, to je takový ošklivý. Tohle, co to je? Parkoviště? Ne, to je promenáda. To jsem chtěl vytvořit, ty vláho, jo, vidíte, to jsem měl takový trošku megalomanský plán, že bych vytvořil nějaký jako... To tady je podzemní parkoviště, ale to je takový, já to chci vidět, jak to využívají. Takový jako kanály ve městě vodní. Protože jsou spousta asetů na workshopu, jak dělat nábřeží a podobně. A to by mohlo být docela saranda, ale obávám se toho, že to zprasím těžce. Dáme tady tohle, nebudem to moc rotit. A snad to budou využívat. A to jsou visitors, oni to nevyužívají. Počkej, schválně, jo. Tady mám velký parkoviště a to využívají. A visitors taky, ok, ale parkujou tam. Ok, dobrý, tak nic. O visitors tam je, protože to je technicky vzato jako park, no. Tak. Helejte se, tak tady máme teda... Jak jsme tady? Tady máme teda jako návštěvnický centrum. Tady si můžou přijít do parku. Šachy ty si tady zahrát. Tady trampolíny, tady skáčou. Tady si děti můžou pohrát. No, tady to bude muset ještě vylepšit. Okay. Tak, jak to uděláme? Prvé teda tady dáme nějaký stromky nebo něco. Ještě bychom do toho parku, to je velký. Ještě bychom do toho parku mohli dát... Na menší.
Ještě bychom do toho parku mohli dát třeba tenisový kurt nebo něco, ne? Bude to moc už tenisový kurt do toho dát? Hele, jeden strom a jak to hezky zaplní. A je super. Tady to bude chtít něco menšího. Co tohle? No, výborně, tohle. Nějaký keře. Ty keře tady jsou fakt blbý, jo. A kolikrát si stáhnete keř a není to keř. Ale keř. Keřík. This is all that jazz. All day jazz. Keře nejsou nikdy o samotě, vždy mají kamarády. A nějaký menší stromek by to chtěl. Menší. Bude stačit jeden takhle? Bude stačit asi jeden takhle. Tak. A mohli bychom udělat někde takovou tohle by mohlo být občerstvení takový, tady jak máme to, tohle placo, tak tady by mohlo být ještě nějaký občerstvení, ale tak, my tady máme Le Grill, a jak ono to tak úplně nefunguje, že jo? Jakože, tady Le Grill, co to je? Tady máme stánek. Tak. A kanon tu máme. Food truck, ne, ice cream one, okej. Ten by mohl být třeba tady na začátku, protože přece jenom oni tam přijedou s tím truckem, že jo? A nepojedou celým tím parkem, zůstanou třeba tady u tohohle. To by nebylo marný, asi hele pískoviště tady. To by mohlo být tady klidně u toho, Můžu nějak odtravnit. Můžu nějak odtravnit plochu? Tady bych dal pískoviště takhle, protože rodiče budou tady v kavárně a dětičky si budou tady na pískovišti hrát. S tím, že bychom, co je tohle, to hedge. A je to tady, ok, ale to je malý, on to nevadí. Jsem chtěl něco většího, hedge 2. Tohle to není nějaký jako marný asi. Bychom to mohli takhle jako zastavět. Uděláme tady takový jako přirozený. No přirozený, uděláme tady takový jako hřiště. Yeah, fuck. Uděláme tady takový hřišťátko. Tak, tady jako moc na výběr věcí nemáme. Proto hřišťát, počkej, co je to? Park tiles. No a to mi nezruší, ale zruší mi to trávu, okej. Okay. Budou si děti hrát na betonu, to bude vypadat. Nebo na kamenejch těch. Vypadá to moc blbě, nebo? Zase tak jako blbě asi úplně nevypadá, ne? Škoda, že nemůžete mít různou velikost toho. To nemůžete. Ale nějak to tady dáme dohromady, hele, nějak to tady. Tady sice budeme muset dát takhle. Tak. No, výborně. A to bude pro dětičky. Tady budou různý kolotoče a tohle. A když spadnou, tak si nabijou držku na těch kostkách. Já mám nějakou houpačku. To je úplně z nějakého důvodu extrémně mrňavá. Tady dáme kolotoč. Počkej, druhý. Hej, to jsem chtěl přesně. Tak. Počkej, můžeme to dát do písku, že jo? Ne, to je super. Tak, můžete si sklouznout přímo do písku. Paráda. Dobrá, ale počkejte, ještě tohle z toho. My to uděláme tak, že tohle z toho jakoby uzavřeme. Tak, trošku. Aby to bylo takový uzavřenější. No, dobrá, no, tak tady mají u toho nějaký pískoviště, ještě nějak vylepšíme, no, to není.
ten strom je tam takový divný, možná co. Hele, počkejte, tam se dají dát tyhle ty nesmysly, ale já chci nějaký malej, to je ideální, takhle. Protože přeci ten strom neroste, že jo, jen tak z dlažby, ale musí tam mít nějakou takhle kolem sebe zeminu, tak takhle to vypadá jakože tam je, tady to dělat bohužel nemůžu. A když už je tady jeden takový strom, tak tady budou i další takový stromy, že jo, kolem té cesty takhle udělaný. To bude stejný tady. No, tak jo, tak jsme si tady hele započali takovou výstavu parků. A je to krásně, to auto nevím, co tady dělá teda, je to krásně takový jako ohraničený, to musíme, to musím vylepšit ještě tohle z toho. A já jsem plánu dát rozhodně kolem tohohle celého. Kde to máme? Ono to tu není? Wow, tady byly ty. Tupičkej, tak to mi řekni, jako kde to je. Hej, tady jsou. Oh, tady jsou. Ještě nějaký keříky. Ty oni strkají do různých kategorií. Já měl tohle. Ale to je v Cities. A mám i tohle. OK. Počkej, jak je to velký. Oh. Tak jo, helejte se. Plot, tohle bude menší. Dáme tam tenhle živý plot. Co? Kurňa, přestaň se. A on se nesnapuje. Oh, no. To bude těžký to udělat, ale co myslíte? Já myslím, že to vypadá docela dobře, ne? Je takový jako typický pro ty parky. Máte plot a zatím je ten živý plot ještě. S tím, aby tam prostě nebylo moc vidět. Nebo abyste byli tak nějak uzavřeni. Abyste nemuseli vnímat ten okolní svět. Já myslím, že to vypadá dobře. To si tady takhle necháme, to doděláme. Je paráda. Tak jo, helejte se, pro dnešek to bude všechno. Nic úplně jako mega zásadního jsme neudělali, ale započali jsme tady výstavu parku a to bude epický park. To bude epic. Co je tohle z toho? Ty krásu, to nebylo parkoviště, co to je? No je to parkoviště, takový jako, ok, parkoviště. No, co je tohle? Personal Electric Transporter. Wow, ok. No, tady musím ještě dodělat tohle sousedství, udělat nějaký hezký ty stromy kolem všechno, aby to vypadalo takhle to taky prázdný všechno. Tady ta lávka, to je brutál, normálně jak to využívají. Ty davy, jak tady chodějí, to se mi líbí. A hele, máme milion peněz, cože? Tady máme ještě takhle další lávku, co jsem udělal. Já mám prostě rád tenhle ten asset, ten já rád využívám. Iž není úplně dokonalý, tady čouhá tohle z toho teda, ale to nevadí, to nějak přežijeme. Ale to je moc pěkná lávka, tady jak bude další, ta čtvrť podobná týhle, tak tam se to bude hodit a lidi budou moc přecházet z místa na místo. Udělal jsem tady ještě domů důchodců, myslím, že tady to on stane, pečovatelskou nějakou službu, domov pečovatelské. Hele, tady někdo jde. Unemployed, going to elder care. A tady nějaká stará paní nebo Elizabeth Scott? Highly educated senior. Je to senior, no tak to je krásně, jak to využívají. Tak paráda, no. Jen bych potřeboval snížit požáry, protože mi tady zhořilo půlka tohohle z toho celého sousedství. No. Takže jo, pro dnešek to bude všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Erie City Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.